Čau lidi, vítejte u dalšího videa u kanálu S námi u vody a s námi nebudete nikdy bez vody. A dneska jsem tady s Martinem. Čau lidi. Martin a já. Dneska uvítávám video já, protože já jsem hodnej. Protože já jsem neměl teďka čas dneska lidi uvítat, tak jsem do tady Laďovi. Myslím si, že to vidíte celkem skvěle a dneska, dámy a pánové, to bude takové speciální video. Budeme chytat, tamhle máme jeden prut na těžko a dva pruty na mlaskačku, ale na mlaskačku vám neukážeme. To už beren, těžkem ale. Těžkem. No, jak se vypíná. Tady. Je divnej. A jo. Tak. Oni zabili. Protože je teplo, tak jsme tam nahodili prostě mlaskačku. Ano. A doufáme, že na to něco přijde. Já si myslím, ale že bychom mohli jít na nějaký kapra nebo amura. Jo. Snad. Snad jo, no. Dlouho jsem nechytil kapra. Ani amura. Ani amura, no. Takže snad se něco povede dneska. Jaká 80, by jsem se nezdobil. Přesně tak. Pojď, já si to zapnu a ty si signalizátor vezmi s tebou. Takže ne. Máme. No. Tak. Ještě zapnu? Koho? Hej, tak. To co je? Dámy a pánové, tak to je úplně strašný. No ze skem, ale. Tak jdem. Jdem. Možná si říkáte, že to máme trochu daleko, ale Ani ne. on se to zdá, že to je daleko, ale není to daleko. No, tamhle máme pruty. Máme pruty. Ano, tak tady šlo vidět. Tamhle někdo je, nějaký babičky. Jo. Oni se tam koupou a prašnou nám ryby. Přesně. To skem. Ale dneska je fakt teplo, takže se budu zase taky vykoupat. Jo, to je asi taky no, právě. Ale potom někdy, ale to byl můj ne. Nevím, myslím, že ono ne. Dámy a pánové, zatím je to bez závěru. No. Zatím rohlíky a chleby stále stojí. Ano. Ale já bych je nechal takhle. Šplavou. Já bych je nechal takhle, oni. No. Já bych je nechal takhle, protože oni připlaví. A? Zabrala mi, tady můžete vypít pák. Tak. Já to položím tady. Nevím, jak to bude vidět, jo. Tak dámy a pánové, už nám to tady jak si bere, no. Najednou to přestane, když začne natáčet. Přesně. No. A už. Ten můj taky? Jo. Hej dámy a pánové, nám nosíte nějaký štěstí. My jsme tady už nějakou chvilku byli jako bez kamery, jsme to zkoušeli. A seděli jsme tady tak hodinu, ne? No dejme tomu, že hoďku. A prostě tak jenom vždycky nám do toho ťukli a nic, ale teďka nám tady do toho ťukali celou dobu. No, ukázali jsme vám laskačku, jaký tady máme, tak to polož. Já tam dám tu. Já ho vidím, tamhle. Tady někde. Jo. Tak já dám tu. Jo, už ho vidím. Já jsem si dal tu bojovku a asi půjdeme zpátky k prutu na těžko, takže
Takže zatím čau. Takže máme tady další rybu. Tentokrát na těžko. Co to je? Nevím, že jsem to pořádně neviděl. To bude karas. Nebo nějaký malý kapřík. Nějaká úplně malej. Hm? To není úplně Amur. malý. Amur. Tak já ho jdu asi chytit, že? Počkej, musíme ho unavit. A víš na co? Na chcíplou želvu. Ano, dámy a pánové, na chcíplou želvu. Já to jdu ukázat. Zatím ho unav. Takže, tak máme játra. Potom tady máme, jo, počkat, tady tohle, jo, chcíplá želva. A to jsme chytli teďkom toho amura. A potom tady máme šakalí dech. Nejlíp to funguje na játra a na chcíplou želvu. Tak zkusně potom dát játra. Jak budeš točit? Jednou rukou ho podobě. Počkej, ale pomale běž na něj, nesmíme ho poplašit. Já si tu kameru vezmu nějak líp. Stejnak bys byl tak či tak. Bude divoký, jo, bacha. Musíš najít pomalu. Máš? Aha, to je možná, ale on je celkem malý, ona možná na něj zaútočila štíka. My tady, dámy a pánové, máme metrovou štíku. Máš? Ty kráso, dámy a pánové. Pojď ho dát na břeh. Ukáž, ty kráso, dámy a pánové. Tak tomu se něco muselo stát, ten musel někde spadnout nebo... No nic, dámy a pánové, tak ho odháčkuj. Nemáme v odnožku. Nemáme, tak hodej tady na trávu někde, kde je hodně trávy. No ale Do stínu, no, aby se mu něco nestalo s takovým vedrů. Krásný amur. Juháček, krásný. no jo, než Tak ty ho běž pustit. Běž ho pustit. Jo. No, mám ho pustit já? Děláš mi fotku? Nevím jak. Tak Jo. já to udělám na Tady tím, počkej. Tady tím, jo. Tak jo. Uděláš tady fotku mě? Jo. Hele. A pak, že ryby neumí plavat na souši. Nechci se. Už? Jsi úplně špinavej. Škodíš se sám sobě. Jo, tak. Klidni se. Můžu? Můžu? Spíš takhle, to nejde. Jo, tak můžem. Dorvanej. Tak pojď. Tak, můžem. Teď se vystříháme, jo. Ježiš. Trade. Počkej. To se vypadá. Jaký reflektor? Pojď. Aj kiký dám. Dobrý. Tak já ho jdu spustím, on je moc divoký, tak pustíme. ukáž na to. Nádherná Kam to je debil? Rychle nádherná ho pustí. spolupráce. Laďo. No. Jsme nejlepší spolupracovníci. Bacha, ti nepadne telefon. Neboj. Popluješ si už? Jo, už si poplave. No jo. Ještě tam můžu, a tady je. Zajel tady pod břeh. Nice. Se umej. To já taky bych měl, no. Tak počkej. Tak.
Zastavíme video a to stopnu. Jo. Teda Tak. stopnu. Umím se. Dámy a pánové. Hele, tamhle. Jo. Tamhle hnedka pod břehem. Na to, jde ho vidět? Jo, jde úplně krásně. Dámy a pánové, my se uvidíme. A teď od plouváčů. Jo. No, je tam zaseklej. Ne, ono, vyplave. Snad já ho budu vyprostit. Ne, to je dobrý, no, vyplave. Tak dámy a pánové, my se uvidíme s další rybou nebo s dalším záběrem, takže zatím čau. Takže máme tady další rybu. Je to další amur na mlaskačku. A Martin ho tady tahá. Wow. Mám ho čornout? No. Co? Dámy a pánové, omlouvám se, já jsem to vypnul. Krásný, tak půjdem bacha přes ty kameny, jo, ti nespadne. Já půjdu nahoru. Krásný. Tak tady ho vyhákni ho. Co? No to asi nebude tady. Ukáž. No, je o něco menší, ten, já tě vyfotím, jo. Dobrý, tak. No něco z hřbetku. Tam dám háček, tak. Vyfotíš si mě teď. Shorting. Od slizu, kámo. Je nádherný, dámy a pánové. Já budu pustit taky. Jo. Dámy a pánové, natočíme. Nebo chceš ho pustit ty, teď tady ho pustí. Jo. Ty ho pustí na video, dámy a pánové, teď ho pustí Ladě. No, ale to... Hezký. Dámy a pánové, krásný. Nádherný. Jo. Tady vyklouzí. Já si myslím, že je krásný, dámy a pánové. Točím. Můžeš pouštět. Krásně, pojď. Hezky. Tak, ukončí to. Dobře, takže my se s vámi uvidíme u další ryby. Doufám, že ještě nějakou chytneme. Já taky. Zatím. Čau. Dámy a pánové, máme tady další rybu, tentokrát ji vytáhl Laďa. Pokryl jsem mu prut na mlaskačku a je to další amur, třetí dneska už. Chytili jsme ho tamhle u toho. Já ti ho vezmu, počkej, já ti ho vezmu. No, vem si kamerku. Ne, vem kameru. Tak jo. Vem kameru, drž prut. Tak ho hačkuj ty. Hlavně ti nesmí spadnout, jo. Tak počkej. Prut nebo mobil? Oboje. No, oboje tak nějak. Nevím, jestli tam jde, snad tam jde něco vidět, protože já tam mám prsty, ale snad tam něco jde vidět. Už tě mám. Hezký kápře. Počkej, nedávej ho na ty kameny. Chudák, prosím tě. No, však jenom to. Však na trávu, tak. Pojď Je volnej. No tak počkej, polož prut. No já to dám nahoru Polož asi. prut. Nějak vylezu. Jo. Nemám papuče, no to je skem. Jo, ono to pádí docela ty kameny. Hele, tady ten mi přijde asi největší dnes. Jo, mě taky. Tak, položím. Krásně, já mu dojít. Plesk. Tak teď ty. No jo, pánové, my se fotíme takhle to. A pustíš ho, já ho, Jo. ať ho dovolím, protože to je tvoje první ryba dne. Pojď, To se nekecáme. pojď. A tam ten karas byl co? No, Smát? pojď, Nulová? počkej, ještě hak. Tak křivo, tak. Můžeš. Pustit? Jo, tak, Normálně, no takhle. tak, pojď. Dámy a pánové, to je neuvěřitelný, jaký my dneska máme štěstí, to je
abych pravdu řekl, to je třetí den, co jsme na rybách a za ty 3 dny jsme nic zajímavého nechytili. A dneska 3 amuři. Dneska 3 amuři, plus ještě nějaký ty karasy malý a malý kapříci, ale to nám přišlo nezajímavý, tak jsme nám to nenatáčeli. Jo, kámo, tak teď jsem málem spadl. Počkej, pozor, já musím, jestli můžeš nějak na bok, abych jakoby šel vidět. Jo, teď. Plasty, příteli. Tak hezky, Vlaďo. Takže my se s váma uvidíme u další ryby. Pojď. Snad to bude další amur. Hezky. My se s váma uvidíme, jak tady říkal Laďa u... Počkejte, my půjdeme nahoru, ale Laďa to zase ukončí. Dneska začínám video a končím video. Ano. Ano, dneska. Jakože dává takový střih a já mu dám i ukončení. Tak pojď. Dneska to je takový nějaký dobrý den. Ano. Takže se s vámi uvidíme u další ryby. Doufám, že to bude kapr nebo amur další. A zatím čau.